Thank you.
Příjemný podvečer divákům České televize u sledování squashe, u squashového turnaje Czech Open v Brně. Turnaj dospěl do svého závěrečného hracího dne a dnes se můžeme těšit na dva finálové zápasy. V tom prvním se v ženském turnaji představí Asia Harris z Anglie a její soupeřkou bude Haya Ali. V tom druhém následně od 17:45 v mužském finále se představí Angličan Patrick Rooney a Němec Rafik Andra. U prvního finále vás budu provázet já, Roman Švec, a se mnou tu sedí Daniel McBib. Ahoj, Dana. Ahoj, zdravím všechny diváky. Tak, finále nám začíná. Je asi dobré říci, že ve finále se nám představuje nakonec turnajová jednička a turnajová dvojka. Turnajovou jedničkou je Haya Ali, která je z Egypta, její 19 let. Na světovém žebříčku jí aktuálně patří 65. místo, což je jejím nejlepším umístěním. A ve své kariéře se již představila v 6 finálových utkání, to je tedy její 7. finálové utkání. A z těch 6 účastí si odnesla 2 turnajové tituly. Její soupeřkou je turnajová dvojka, hráčka z Anglie, která je 18 let. Poznáte ji proto, že má černé tričko a bílou sukni, teď je na podání. Je to věkem ještě stále juniorka, je aktuální úřadující mistryní Evropy do 19 let a jejím nejlepším umístěním na světovém žebříčku bylo 87. místo v minulém měsíci. Aktuálně je tedy 88. hráčkou. Podobně jako Haya se představila v 7. finále a stejně jako Haya získala 2 tituly, takže dneska vlastně obě dvě ženy hrají o svůj 3. titul na okruhu PSA. Velice vyrovnané. Dane, jaké jsou očekávání od tohoto finále? Tak myslím si, že to bude velice vyrovnaný zápas, kdy obě dvě soupeřky budou soupeřit dominanci uprostřed kurtu. Obě dvě hrajou velice útočný a rychle zakončující squash. Mohli jsme vidět od obou soupeřek během turnaje, že a pokud dostanou příležitost, hned útočí. Takže bude to, za mě tohle bude veliký souboj o tom, kdo bude vlastně více na tečku. Teď máme pád. Máme menší kontakt. To se občas ve skoši stane, konec konců je to mírně kontaktní sport, občas i trochu více, nicméně nebyl v tom žádný úmysl, hráčky se bohužel prostě jenom shodou okolností na kurtě srazily. Vypadá to, že Haya se z toho velmi rychle oklepala a má se vedení 4-2. Nicméně zpátky k našim predikcím, jak říkal Dan, očekáváme velmi vyrovnané utkání. Velmi, velmi náročné hledat favoritku, jak jsme říkali, obě dvě mají velmi podobný styl hry, což jsme viděli i v předcházejících vlastně 3 zápasech, které na tomhle turnaji odehrály. Obě dvě, jak říkal Dan, se nebojí vůbec hry dopředu. Asia by řekl, je trošičku razantnější hráčkou, nicméně backendový kill, kterým na tomhle turnaji disponuje Haya Ali, je jistě velkým strašákem všech soupeřek. Myslím si, že to bude přesně, jak Dan naznačoval, o tom, která hráčka jako první udělá tu chybu a pošle míček trošičku dále od stěny, tak aby se ta druhá mohla vlastně odvážit tady tyto agresivní zakončení těsně nad lištu, která je na přední stěně. Naprosto souhlasím. Tady vidíme, že zatím mi přijde Asia trošku dominantnější v těch výměnách. Haně není zatím na začátku toho setu tak přesná, ale ono to může být trošičku nervozita, jo, než se hráčka pořádně rozehraje. Uvidíme, jak se bude vyvíjet. Teď trošičku takový zoufalý pokus o to, aby se výměna opakovala, nicméně rozhodčí se nenechal oboma labotit a nepřiznal míč. Asia Harris, takže no let, bod pro Haya Ali, ta vede 5-4 a podává.
Takovou zajímavostí myslím je, že Asia Harris by možná některými lidmi mohla být považována za favoritku, nicméně v tomhle turnaji u ní pozorujeme neuvěřitelný počet nevynucených chyb. Bylo tomu tak, jak ve včerejším semifinále, tak hlavně ve čtvrtfinále, kde byla obrovskou favoritkou v zápase proti Leigh Barbo. Já jsem u toho byl v pozici komentátora a nakonec to bylo drama, které skončilo až v pěti setech, v 12 set v tiebreaku a Asia v tom zápase udělala snad 25 chyb, prostě příšerné číslo na zkoušové poměry. Jsme měli lehký střed, kdy Haňa šla na úder dopředu a narazila dozad Asii. Ale... Ano, teď vidíme, Asia se stěžuje rozhodčímu, že jí trošičku pobolívají záda. Doufejme, že to rozchodí. Stav je 5-5. Krásný backendový drv pro podání Asie Harris. A to se tak ujímá vedení 6-5 na sety v prvním setu finále Czech Open 2023. Možná divákům České televize připomeneme, že se jedná o turnaj s dotací 9000 amerických dolarů. To znamená, jedná se už o turnaj vyšší kategorie v rámci PSA Challenger Tour. Vlastně hráčky by, nebo na PSA Challenger Tour ještě existují i turnaj s dotací 6000 a 3000. A hraje se pro obě dvě hráčky velmi slušné body, které by jim mohly zajistit klidně oposunulo přibližně 5 až 10 míst na žebříčku, takže obě dvě mají určitě o co hrát a určitě velká motivace zvítězit. Nejenom proto, aby získali svůj třetí turnajový titul, neboť jak jsme říkali, obě dvě již mají na svém kontě dvě, ale hlavně proto, aby, jak jsme se tady včera s Danem spolu vlastně bavili, přiblížili tomu vysněnému 50. místu, což je ve skvoši strašně důležité, protože vám zajistí účast na turnajích nejvyšší kategorie Platinum, které vlastně, což je vlastně takovým cílem všech hráček. Je to taková ekvivalent Grand Slamových turnajů na tenisových kolbištích. Ano. Když vidíme, že má lehký náskok, zase krásné zakončení na backendu, máme 9-6, 3-bodový náskok. A zatím přijde víc aktivnějším, nedělá tolik chyb, jak dělávala právě, že jak jsi zmiňoval v semifinále a v finále. No a že dneska ještě podle mě neudělá ani jednu chybu. Což je skoro nezvyk, musím říct, podání této mladé anglické hráčky. Zatím hraje výborně a Haya Ali, která se snaží sice útočit do přední části kurtu, tak v podstatě není schopná najít žádný recept. 10-6 a tak trošičku, řekl bych, až překvapivě nám první se dá poměrně rychle zpět ke svému konci. Asia Harris na podání a má 4 gameboly na ukončení prvního setu. A je to tam nádherný backendový dropshot, celý set naprosto bez chyby, výborný výkon podání Asie Harris, ta tak naznačuje, že možná na dnešek se připravoval trošičku lépe než na předchozí dny, ale každopádně se jdeme výborný skvoš podání Asie. Možná takto v pauze nám to nemůžeš objasnit, jak už někteří diváci tuší, nebo fanoušci zkouše si sám aktivním hráčem, co tě teďkom čeká v nadcházejících měsících a dnech. Tak příští týden mě čeká London Open, který to je turnaj s dotací 20 000 dolarů. Další z akcí bude nás čeká smíšená liga česká a vlastně v prosinci pojede český národní tým na Nový Zéland, kde se odehraje mistrovství světa týmu. V kategorii mužů? V kategorii mužů. A to je, myslím si, pokud se nepletu, tak to turnaj začíná 10. a je do 17. prosince. Takže to jsou nějaké nejbližší akce, co mě čekají. Co takhle dělá zkoušový hráč o Vánocích, Dane? O Vánocích? Pokud není na soustředění ze Squash Victoria v Jeseníkách? Ne, tak je většinou já je
já jedu domů do Opavy za rodiči a myslím si, že asi většina hráčů, co znám v Česku, tak je s rodinou během svátku. A pak nějak kolem 28. Nás čeká, je to 28. Romane, to budeš moci pomoct? 27. Máme takovou, jak bych to, vánoční turnaj tady na Skur Victoria. Ano, a ten samozřejmě nemá vůbec nic společného s tím skutečným aktuálním. Můžeme sledovat na kurtě číslo 1, to znamená s finálem mistrovství, s finálem Czech Open. Je to spíše takový amatérský zábavný turnaj, nicméně pojďme se vrátit zpátky tomu, proč tady vlastně dneska jsme, a to je finálový zápas. Eža Harris vede 1-0 na sety a nyní už aj 1-0 ve druhém setu. Jsem poměrně zvědavý, jestli se jí podaří udržet nervy a pevnou ruku, protože zatím doopravdy hraje výborně. Mm-hmm. Haja Ali si musí veškeré body uhrát sama. A v podstatě dá se říct, že zatím naprosto dominuje. Určitě. Krásný úder od Hani. Ale zatím myslím si, že Asia má zvolila za mě dobrou taktiku, že vlastně pokud nezahraje takové výborné údery hned z returnu, tak snaží se držet Haniu vzadu a čeká vlastně na její chybu nebo ten první útok a pak krásně counter útočí. Přijde mi, že tímhle stylem je menší šance na to, aby dělala ty chyby, které jsme viděli právě v předešlých zápasech. Možná můžeš divákům naznačit, co jsou takové ty nejčastější, nebo co je taková ta nejčastější taktika ve squashi, pro ty, kteří třeba squash nesledují nebo aktivně nehrají. Jak by si poradil amatérskému hráči, aby hrál během svých zápasů? Tak myslím si, že úplný takový základ je určitě dobrá délka do zadních rohů, což asi je nejčastější věc, kterou trénujeme nebo chceme zlepšit, a to je prostě kvalitní, ať už je to polajně nebo křižné údery, které končí dozadu, a tím pádem já mám mnohem více času jako hráč kontrolovat to tečko a držet toho soupeře pod tlakem zadních částí rohu. To bych asi jako takový základ pro amatéry, kdy vlastně já potom chci z těch připravených pozic teprve potom utočit dopředu. A nechci vlastně zbytečně spěchat a dávat příležitosti soupeři na to, aby mě potrestal. Tak. Částečně to můžeme vlastně pozorovat i v tomhle zápase, kde vidíme, že Asia Harris vlastně vyčkává ve středu kurtu a docela pro mě překvapivě oproti minulým zápasům hodně často používá z předního backendového hru, to znamená z té levé strany vepředu, používá takový vyšší úder, kterému říkáme lob, obraný, aby dostala míč právě zpátky do zadní části kurtu, kde prostě zatím dneska výrazně lepší hráčkou. Stav je sice vyrovnaný, ale bohužel Haja Ali chybuje prostě více. Ano, přijde mi trošičku takové, že je hodně pod tlakem, snaží se vymyslet, jak se z toho tlaku dostane uspěchanými údery, a z toho pramení zatím vlastně ty chyby, které dělá. Myslím si, že v prvním setu, tak teď ve druhém už udělala docela dost chyb. A je to, myslím si, tím, že právě Asia dobrou taktiku zvolila a snaží se vlastně nedělat to, co dělala ty semifinále a čtvrtfinále. A máme to zatím teda vyrovnané, je 5-5. Vidíme další lobovaný úder, tentokrát podání Haji Ali. Krásný cross, který Asia Harris vůbec nečekala. Dobře vybojovaná výměna za mě, zase od Hani. I diváci to konec konců ocenili. Teď přichází trošičku chyby. No, nebyla to snad první chyba? No, možná to byla i první chyba.
Mihaj Ali v tomhle zápase poprvé ve vedení o 2 body. Teď opět pokus o to, aby se výměna opakovala, nicméně okem rozhodčího, by se dalo říct. Dane, ty se usmíváš, nicméně oba dva víme, že to byl spíše pokus, ano, protože Haya Ali zahrála výborný dropshot do přední části a vlastně často to vidíme na zkoušových kurtech, kdy hráč, když tak trošičku tuší, že už by ten míček nemusel úplně doběhnout, tak ještě zkusí jako kdyby trošičku zatlačit, nicméně zkušení rozhodčí se nenechají obalamutit a moc dobře ví, že by takovýhle míč nebyl k dosažení. Ano, no to je, za mě je to takový trošku testovací pokus vždycky, jestli zjistit, jak jsem na tom s rozhodčím, jestli rozhodčí ten den bude hodný nebo ne. Jsme rádi, že testuješ. Nicméně asi máš pravdu, myslím, že to můžu z role rozhodčího potvrdit, že tohle se děje na kurtech velmi často, kdy hráči vlastně tak trošičku zkouší, kam až můžou v tom zápase jít. Je určitě dobře, že v poslední době se daří tady tuto linii trošičku spravit. Nicméně občas se zadaří. Jsme pouze lidé. Ano. 10-6. Haya Ali podává na získání druhého setu a tím pádem i srovnání zápasu. Co se jí daří? Druhá nevymcená chyba v podání Ježi Harris, která posílá forehandovou volej do tynu, neboli do lišty na přední stěně. A postavu po setu 11-6. Máme vyrovnáno 1-1. Oba dva sety tady skončily stejným rozdílem bodů. Mm-hmm. Hrajeme zatím nějakých 17 minut. Ono to pramení i z toho, jak jsme si říkali, že obě dvě hráčky jsou spíše útočně laděné, nejsou to zrovna takové ty běhací typy, které by rády udržovaly výměny, které by rády držely míč v zadní části kurtu, což vlastně poté následně i prodlužuje ty zápasy. A bude určitě zajímavé sledovat, jestli se tady toto změní, jestli nějaká hráčka zkusí třeba změnit taktiku, nebo jestli se budou obě dvě dále držet toho, v čem se cítí nejlépe a uvidíme, která udrží více nervy, protože samozřejmě tady u těch útočnějších taktik je potřeba prostě nechtít mířit ještě níž, protože on samozřejmě ten tým je stále ve stejné výšce Je to tak, můžu. A i když třeba je taková zajímavost, že na turnajích PSA už vlastně se hraje na nižším tinu, to znamená ta lišta, kterou mohou diváci vidět na přední stěně, je zhruba o 4,5 cm níže, než třeba ve vašem squash centru, na které jste zvyklí, tak ono níže neznamená, že bych chtěl úplně mířit níže, protože pak ty chyby chodí úplně stejně. V podstatě, když by si to diváci, představili na tenisovém kurtě, tak si představte, že chodíte hrát tenis a profesionální turnaje se hrají na síť, která je o 4,5 cm níž, než vy vlastně jste zvyklí. Takže je to neuvěřitelné, jako kdyby zvětšení toho prostoru hráči můžou hrát níž, je to těžší samozřejmě na dobíhání a přidává to jako kdyby nový rozměr do toho pohybu, protože i tady těch mini 5 cm dokáže dělat divy i u velmi dobře připravených fyzických hráčů. Ono to je obrovský rozdíl, když člověk poprvé přejde z toho vysokého tinu na ten nízký tin, kdy opravdu člověk musí být mnohem víc připravený na údery dopředu. Je to ten kurce, my tomu říkáme, že se nám prodlouží, protože musíme být o půl metru, chodit dál do rohu a vybírat mnohem těžší údery. Je vlastně dobře, že mám pocit od loňské sezony, tady toto pravidlo platí i na českých kurtech, během českých turnajů nejvyšší kategorie A, na kterým se představují ty nejlepší hráči a hráčky. A také pak ve smíšené lize, je vlastně ty mužské turnaje, zatím tedy jenom mužské, protože v českém squashi aktuálně máme pouze pár profesionálek, myslím, že jsou 3 nebo 4. Ty mužské turnaje se v těch pozdních fázích už také hrají na tom nižším tenu, což je určitě dobře, protože všichni tady tito pánové nebo hráči hrají světové turnaje na tom nižším tenu a pak přijdou do Čech a hrají zase zpátky na tom vysokém, takže určitě pozitivní změna a většinou to přispívá i tedy atraktivitě těch utkání, protože hráči prostě můžou zahrát mnohem lepší údery, mnohem lépe vypadající údery pro diváky a
Máme zase vyrovnaný začátek setu. Většina hráčů na tvé úrovni preferuje hrát na nižší ten. Určitě, ano, jako řekl bych, že z větší části ano. Samozřejmě jsou hráči, kteří řekněme, mají mnohem větší fyzický fond a třeba nemají takový velký skill. Ano, tak dobře vypracovanou techniku. Ano, a tím pádem pro ně je lepší hrát na ten vysoký tin, kde prostě ty údery ví, že skoro všechny doběhnou a můžou pokračovat v té výměně a udržovat to právě do nekonečna v uvozovkách a vlastně unavit toho soupeře a zvítězit. Zatímco na ten nízký tin, ta šance, že ten vítězný úder, ten soupeř zahraje mnohem větší a ten fyzický fond už není tak velká výhoda, jak u toho vysokého tinu. Přesně tak, je to, jak říkáš. Teď vidíme další ze série krásných backendových zakončení, o tom jsem mluvil na začátku tohohle zápasu. Haya ale jakmile má nahráno na backendové straně, což znamená na té levé straně, někde okolí toho čtverce, který můžou diváci vidět na podlaze, okamžitě přichází rovný polajně hraný kill, který prostě většinou je smrtící. Že se musí dávat velký pozor pokaždé, když vrací údery tady na té levé straně. Opět další vítězný úder ze středu na backendové straně. Eža Harris teďko reklamuje, že míč byl dolů, nicméně my jsme viděli, že míč byl dobrý, takže... Asi spíš dobrý byl určitě. Ne, že bychom měli vždycky pravdu dané. No, to rozhodně ne. Nádhera. Vynikající křižný cross kill, to znamená úder, který letí velmi nízko nad lištu. Haya musí dávat pozor na to podání, kdy už po několikáté na tu backendovou stranu ji zahrála Asia přímo na raketu a jak vidíme, tak Asia je schopná hned z první zakončit a získávat body. Asia Harrisečkom začala využívat trošičku více celý kurt. Nicméně opět ona byla tentokrát tou první, která bohužel pro ní nahrála. Ale byla nekompromisní ve svém zakončení. Přijde mi, že Asia trošičku víc začala hrát dopředu z první. Změna taktiky z mé strany, ono to může být i tím, že už třeba cítí se unaveně a když pak hráč už je unavený, tak snaží se právě rychleji zakončovat, protože už nedokáže vydržet tu stejnou intenzitu, jaké hrál předtím. Tak předchozí měně jsme viděli stroukovou situaci, to znamená, že Asia Harris zahrála nepřesný míč, ale je přímo na ní, rozhodčí tak udělal přímo pod Haya Ali, protože nechtěl, aby Haya Ali tenhle úder hrála, který by mohl znamenat nějaké zranění. Následně další chyba. Nicméně stav je 7-5 pro hráčku z Egypta, turnajovou jedničku, hrající v černých legínách a v modrém tričku. Teď vidíme, že zápas se nám dostává do trošičku rozhodující fáze, řekněme. Obě dvě hráčky začínají mít mezi sebou více kontaktu, než by možná bylo zdrávo. Ano. Ono, bohužel, když se většinou potkají dva typy hráčů, kteří jsou spíše agresivní ladění, jak ve své hře, tak svým pohybem, tak ono se to většinou stává. Budeme jenom doufat, že hráčky nebudou v tomto pokračovat, protože to je něco, co samozřejmě během squashových zápasů vidět nechceme. Chceme určitě vidět ne. Dobrý, plynulý squash, ve kterém se hráči ani hráčky v podstatě na kurtě vůbec nedotýkají. Nádherný úder. Zakončení z první. No, řekl bych, že Haya Ali tráví hodně času trénováním killu. Myslím si, že po každém tréninku si určitě ráda nahodí pár míčků a udělá si radost. A další. Paráda, super. Myslím si, že to 9-6. Jako diváci ocení a mnohem radši uvidí takové krásné zakončené údery, než takovou menší wrestlingovou akci kolem středu. Přesně jak říkáš, no. Nicméně ono vlastně nejedná se vůbec o jednoduchý úder, jo? Protože hráč vlastně míří
nebo ne, že míří, on musí mířit velmi nízko, nebo velmi nízko nad kolištou, protože jakýkoliv vyšší úder by vlastně znamenal obrovskou nahrávku, takže no. Není to vůbec jednoduchý úder, musíte na tom pozbírat spoustu odvahy a naprosto věřit ve své schopnosti. A to samozřejmě k tomu patří hodiny a desítky stovky hodin vlastně trénováním těchto úderů. Podržený úder Haya Ali, čekala do poslední chvíle, počkala si na pohyb Asia Harris a následně zahrála křížný dropshot, který Asia Harris už nedokázala reagovat. Zkažený úder. 11-7 set pro Haya Ali. Haya Ali tak otáčí vývoj tohoto utkání, když sice prohrála první set v poměru 11-6, nicméně po setech 11-6 a 11-7 se ujímá vedení 2-1 na sety a chybí už pouze jeden set k tomu, aby opět vyhrála. Za mě rozhodně Asia působí více unaveně, trošičku zhoršila se její přesnost, dává mnohem víc příležitostí v těch vlastně druhém a třetím setě než v tom prvním. A Haya ji využívá a je těžké se skoncentroval potom, co člověk vyhraje první set, pak prohraje další dva na ten vlastně comeback, jo, zvítězit dalších dvou setech, takže uvidíme, jak na to Asia zareaguje. A je to škoda, protože ten první set Asia Harris hrála výborně, jo, v podstatě jsme se shodli, že neudělala jedinou chybu, všech šest bodů si musela Haya Ali uhrát sama a myslím si, že by se Asia Harris měla tak trošičku vrátit k té taktice, trošičku toho zpomalování, myslím si, že jí to vyhovovalo, když ten míč lítal trochu pomalej, protože Haya Ali pak působila tak trošičku netrpělivě a přece jenom nějaký ty dvě, tři chybky, které nakonec znamenaly rozdíl ve skóre, udělala, takže možná by to chtělo trošičku nad tímhle zauvažovat a doufujeme, že se dočkáme i pátého setu. Samozřejmě jsme divákům tady trošičku pozapomněli říci, že hráčky se spolu ještě na okruhu nesetkali. Ano, první ono zápas. Možná se není moc čemu divit, protože obě dvě jsou vlastně věkem velmi na hranici juniorek. Možná už se spolu utkali během nějaké juniorské kariéry, nicméně na okruhu profesionálů je to dnes poprvé. Ono samozřejmě, i kdyby se spolu potkali na tom juniorském turnaji, tak sám moc dobře víš, že ten rozdíl mezi juniorským turnajem nebo juniorským zápasem a profesionálním ženským je velký. Tak je to obrovský skok a ten rozdíl v tom chování těch hráčů, v té přípravě na ty utkání, emoční rozdíl, což ve skoši je obrovský. Poměrně obrovský, protože na juniorských turnajích můžeme často vidět nejedny slzy, nejedny zlomené rakety žedané. Ano, přesně tak. Každému z nás se to asi stalo. Tak samozřejmě na tom okruhu profesionálek už se tady tyto věci vůbec nedějí a hráčky jdou do všech zápasů plně koncentrovány. Dan tady pokybuje hravou, samozřejmě ono se to přesděje i na větších jevištích, ale už to není tak četné, není jako tak v těch juniorských kategoriích. Rozhodně ne. To sledujeme poměrně solidní start Asia Harris do druhého setu. Asia v první výměně zahrála nádherný forehandový kill po lani, který Haya vůbec nečekala a následně zakončila druhou výměnu super kartěsem. Nicméně něčem trošičku nevynucená chyba. Možná škoda, že opět se nerozhodla zahodovat, protože to vypadalo už od začátku, že bude hrát karťas. Ano. V podstatě jsme s Danem oba dva už běželi do předostní. Teď se zlobí Haya Ali sama na sebe, protože hrát na prostředek, na forehandovou stranu, není dobrý nápad. Na všech úrovních skvoše, ať už u úplných začátečníků nebo i u profesionálů, je velmi, velmi nebezpečná situace. A hodně další chyba v podání Asia Harris.
se dobrá pozice, kdy možná mohla spíše tlačit zase dozadu, ale říkám, vidíme, že to spěchání, které za mě asi pramení trošičku, že dochází síly, a tak se to začíná projevovat. Mám z toho také obavy, že ten fyzický fond by mohl hrát v tomhle utkání trošičku roli. Ona i že Harris tady o tom několikrát během turnaje mluvila, že vlastně cítí únavu, protože minulý týden se představila na turnaji ve Švýcarsku, kde tedy prohrála až ve finále. Prohrála, myslím, 3-2 zase z jinéčí hráčku egyptské národnosti. Zajímavostí určitě je to, že na tom samém turnaji se představila Gaia Ali, která došla do čtvrtfinále, takže měla vlastně o dva dny a o dva zápasy méně v nohách před tímhle turnajem. Teď Eža po velký tlak vytváří a získává bod. 5-3 pro Ežu Harris. Nicméně, co se týče nějakého času stráveného na kurtech, tak během našeho turnaje tady zde v Brně v centru Victoria musíme říct, že obě dvě hráčky přežily v podstatě s klinickou smrt ve čtvrtfinále, kde Haya Ali čelila francouzské soupeřce Lauren Baltayan. Za to utkání jsem rozhodoval a musím říct, že teda Haya Ali měla doopravdy co dělat proti této hůževnaté juniorce z Francie. Nicméně nakonec dokázala otočit nepřízní výstav 7-4 v pátém setu na vítězství 11-7 a radovala se z postupu do semifinále. A jak už jsme říkali, Asia Harris se hrála téměř hodinu a 10 minut trvající zápas s Leo Barbo z Francie, kde proměnila až svůj druhý matchball za stavu 11-10 v pátém setu, takže to rozhodně nebyly kontrolované postupy. A musíme říct, že ty semifinále byly poměrně jasné. V obou dvou případech možná Asia Harris měla trošičku víc práce s Tessou Terslice, ale Haya Ali v podstatě svoji soupeřku polskou divokou kartu turnaje, také věkem ještě New Yorku Sofii Zarzewskou doslova přejela, nedala jí vůbec žádnou šanci. Tam se za mě hodně projevilo to, že bylo trošku pro ní asi samotnou i překvapení, že se dostala do semifinále. Přesně a Ali se s tím vůbec nepárala. Vůbec. Přišla, věděla, zvítězila. Přesně, když to myslím Romane, jestli nepletu, tak si ten zápas pískal. Ano, já jsem měl trošičku problémy s polskou hráčkou, která právě měla tendence trestat svoji raketu za své neúspěchy. Nicméně všechno jsme si rychle vysvětlili a zápas jsme úspěšně zvládli i bez zničených raket. No, tak to má být. Kdy jsi naposledy zlomil raketu, taky jdeme, vzpomínáš se ještě? Když jsem naposledy zlomil raketu, určitě někde na PSA, na něj nebudu říkat, že to je až dávno v juniorech. Určitě to bylo omylem, že jo? No určitě, vypadla mi z ruky, prostě. Ano, to tak většinou bývá, většinou hráči říkají, že mi padne z ruky. No, to, ale bylo to po zápase, nebylo to během zápasu. Během zápasu jsem nezlomil raketu od junioru. To tě sice moc nešlechtí, ale budeme to považovat za mírné zlepšení. Je to tak. Tak Haya Ali se dostává do vedení 8-6. A chybí už pouze 3 body k tomu, aby se stala vítězkou třetího ročníku PSA Czech Open 2023. Musíme říct, že když se podíváme tady za nás, tak je super, že i tribuna už je úplně narvaná. Mm-hmm. Tak i okolní sezení. Diváci dokonce stojí za tribunou, takže je tady plno. Tím vidí solidní, kontrolovaný výkon podání Haya Ali, která má od té první sady, ve které tahala za kratší konec, jasně na vrch a utkání plně kontroluje. A teď opět. Diváci můžou sice vidět, že došlo ke kontaktu, to samozřejmě všichni vidíme, nicméně co je důležité, tak se podívat i na to, kde byl v době kontaktu míček a bylo naprosto jasné, že Haya Ali by tenhle míček nedoběhla, kdyby mírně přidala. Takže no let. Nádhera. Zakončený úder. Co myslíš, Dané? Zvládne to ještě Asia zdramatizovat? No, teď přijdou právě na řadu, se ukáže, kdo je třeba lehce vyspělejší a z hráček a psychicky to udrží, protože opravdu tady každý bod teď je a rozhoduje o vítězství anebo prohře.
To bylo, myslím, velmi, velmi blízko, ale nicméně rozhodčí bude výměnu opakovat. Jak jsme říkali, hráčky hrají o velmi důležité body. On ten rozdíl za to vítězství v turnaji bývá často markantní. Vlastně vítězka si odnese skoro dvojnásobek finanční odměny a také i skoro dvojnásobek bodů. Teď vidíme, že Haya Ali trošičku ztrácí nervy. Zahrál nepřesný úder na sebe, to je za mě jasný. Spíš přijde mi trošku spíš frustrace na sebe, vylita na rozhodčího. možná i rozhodčí mohl trochu zakročit, použít nějaké varování, že už by nechtěl, aby se to opakovalo, nicméně trošičku, řekneme, šťastný úder. Ano, ano. Nejsem si úplně jistý, jestli to takhle chtěl zahrát. A Haya Ali má první matchball. Haya Ali podává na vítězství Czech Open 2023. Teda neskusí, zkusí nějaký shot. Zkusila. Ne, to bylo... Méně teď nebylo vůbec potřeba. Vůbec ne. Podle mě stačilo zahrát třeba půl metru na tu lištu a stejně by to znamenalo vítězství. A nebo poláně dozadu. Možná ta psychika, no. Člověk je jeden míček od vítězství a najednou se nám roztřesou ruce a stav je 10-10. To znamená, máme k vidění první tiebreak tomu zápasu. Což znamená, že hráčka, kterákoliv z jednou, musí vyhrát o dva body. Teď kontakt při úderu Eiji. Se přiznám, jsem neslyšel rozhodčího, co bylo za rozhodnutí. Rozhodnutí bylo no let. Si myslím, že je naprosto správné, protože Haya Ali bohužel zahrála úder na střed kurtu a pak už tak ze zoufalství spíš spadla na záda, ale nemyslím si, že by tenhle úder byl k dosažení, takže 11-10 a Eiji Harris najednou zpátky ve hře. Hodně riskantní za tohle stavu. No ale perfektní úder. Perfektní úder. Samozřejmě, kdyby to bylo centimetr níže, tak mluvíme o nevyspělosti. No, přesně tak, ano, to tak bývá, no. Když to vyjde, no, tak úžasný. 11-11. Nádhera. Druhý matchball. Tady za mě trošku nevyspělo z první takhle zkusit ještě k tomu hodně vysoký boost, kdy ví, že Haya je prostě velice dobrá vepředu. A je to tam. Haya Ali z Egypta se stává vítězkou PSA Czech Open 2023. Čtvrtý set získává poměrem 13-11. A v celém utkání se raduje po vítězství 3-1 na sety. Když první set ztratila poměrem 11-6, nicméně poté se zvedla, dva sety dominovala poměrem 11-6, 11-7. No a pak jsme sledovali extrémně vyrovnanou koncovku posledního setu, který si po 10 minutách připsala nakonec Haya Ali, která se stává vítězkou turnaje a odváží si cenné body do světového žebříčku. Dane, jak se ti líbil tento zápas? Byl to velice, velice aktivní, hodně vítězných úderů, já takový skvoš mám samozřejmě rád, než spíš dlouhé výměny z vlastní zkušenosti, ale já jsem byl velice spokojený, doufám, že i diváci si užili ten zápas jako já. Je to tak, myslím, že jsme viděli pohledný, aktivní, útočný skvoš, který musel diváky bavit, samozřejmě s ním přišlo i několik chyb. Nicméně to už tomu tak patří a máme za sebou první finále dnešního programu. Co nás čeká teď, Dane? Teď nás čeká mužské finále, kde proti sobě nastoupí Rafael Kandra z Německa a Patrick Rooney z Anglie. Za mě to bude určitě krásný zápas. Uvidíme, jak se bude cítit Patrick, který měl rozhodně včera mnohem těžší semifinále než jeho soupeř Rafael Kandra, kdy zvítězil 3-2 proti hráči z Egypta. Navasanemu. Ano, a Arafi zvítězil 3-0 proti Nicky Millerovi ze Švýcarska. Který si brousil zuby na třetí triumf v řadě na našem turnaji. Ano. Jaký je tvůj tip? Můj tip, myslím si, že Arafi zvítězí 3-1. Tak. Uvidíme, já samozřejmě typovat nemůžu, já tenhle zápas budu rozhodovat, takže já jenom popřeju divákům České televize, aby se i nadále bavili s košem, dáme si teďkom přibližně 15-minutovou pauzičku, v finále mužů začne v 17.45 a my doufáme, že vy u toho nebudete chybět. Ještě jednou díky Danovi za jeho spolukomentář, díky Dané. Díky, taky.
Vám děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte se opět za 15 minut pustit program ČT Sport Plus a světový skvoš z brněnského centra Viktoria. Mějte se fajn. Mějte se fajn. Naschledanou. V pořádku, já bych tě vymáčknul.
Thank you.
Zdravíme diváky závěrečného přenosu z letošního squashového Czech Open. A čeká nás finále kategorie mužů, ve kterém se utkají podávající levou rukou hrající Němec Rafael Kandra a jeho soupeřem je Angličan Patrick Rooney. Myslím, že příznivci z koše, kteří přišli se tady podívat první do centra Victoria, se mohou těšit na parádní zápas. Ta první výměna nám končí rozhodnutím rozhodčího, když Rafi Kandr zahrál nepřesný úder do prostředka kurtu, nestačil se vyhnout tak, aby Patrick Rooney mohl svůj úder odehrát, proto bod pro něj. Zakončení Patrika v levém předním rohu, který si přisuje druhý bod. Pokud bychom se podívali na cestu obou hráčů turnajem, nebo respektive její složitost, tak jednodušší postup do finále měl Rafael Kandra. Oni oba dva v prvních úvodních dvou kolech neztratili ani set, ale ve včerejší semifinálové zápasy měli hodně rozdílný průběh. Němec Kandra vyřadil obhájce titulu a nasazenou jedničku Nikolase Millera ze Švýcarska, který bohužel nebyl úplně zdravotně 100% a proto ten zápas trval asi jen půl hodiny. A po nich následovalo druhé semifinále, ve kterém Patrick Rooney strávil na kurtě více než dvojnásobný čas a potřeba až 5 setů na zdolání mladého Egypťana El Navasányho. Takže teoreticky bychom mohli uvažovat nad tím, že Rafi Kandra by měl být trošku čerstvější, možná trošku víc sil, ale prostě hráči na této elitní úrovni jsou určitě schopní podat kvalitní výkon podobně náročný několik dní po sobě, takže určitě nemůžeme čekat, že by Patrick Rooney z toho včerejšího zápasu byl nějak výrazně unavený a nějak výrazně to ovlivnilo dnešní průběh. Já tady se mnou vítám jako spolukomentátora dnešního zápasu Radima Švece, který je šéfem místního klubu Squash Victoria a jedním z hlavních pořadatelů tady Czech Open. Dobrý den. Zdravím diváky na i vysílání České televize. A zrovna bych připojil, že teď, jak Tomáš říkal o včerejších zápasech, tak to měl z první ruky, protože utkání Patrika Rooneyho s Yahyou El Navasányim pískal. A já jsem měl zrovna tu čest ten zápas komentovat a musím říct, že to bylo utkání opravdu výborné. Plné krásných výměn, obrovského nasazení a samozřejmě, jak říkal Tomáš, velice fyzicky náročné, takže jsme zvědaví, jak to Patrik zvládne a jestli to na něj nezanechá nějaký stopy. Já myslím, že ten jejich semifinálový zápas byl určitě nejlepším zápasem letošního turnaje. Tak uvidíme, jestli aktéři dnešního zápasu se jim to podaří překonat a nabídnout divákům podobně kvalitní podívanou. My jsme o tom mluvili včera. V podstatě všechny zápasy Patrika jsou velice koukatelné. My jsme mluvili o zápasu druhého kola, kdy se Patrik utkal s naším reprezentantem Jakubem Solnickým. A to utkání bylo opravdu výborné, jak ze strany Patrika, tak ze strany Jakuba, který předvedl jeden ze svých nejlepších výkonů. Nicméně na hráče 26. hráče světa i takový skvělý výkon Kuby nestačil. To, že ty zápasy, kdy hraje Patrick Rooney, jsou dobrý na koukání, je částečně, nebo určitě, hodně způsobené tím, že on pochází z Pontefractu v Anglii, kde je jeden z takových tradičních klubů anglických, který mají prostě historii, dokázali vyprodukovat dokonce několik hráčů, kteří se stali světovými jedničkami nebo byli
světa jsem chtěl říct, ale možná, že mistři světa byli v soutěži družstev z Anglii. A právě ta hlavním trenérem v tom klubu v Pontefractu byl Malcolm Wilstrop, který asi před dvěma rokama zemřel a právě takovým poznávacím znamením nebo rukopisem Malcolma Wilstropa bylo, že všichni jeho hráči měli tu hru takovou velmi pestrou, takovou plnou úderů, kdy se snaží soupeře nějak překvapit, nehrajou nějak strojově, pořád stejně ze stejných pozic, stejných řešení, ale naopak snaží se vždycky mít těch možností několik a toho soupeře překvapit a ty varianty střídat a díky tomu jsou ty zápasy pěkný na koukání. A další důležitá věc je, že Malcolm Wilstrop vždycky všem svým hráčům vštěpoval správný chování na kurtu a správný pohyb, takže všichni ti hráči, kteří odsud pocházeli, se výborně pohybují a v jejich zápasech vidíme jenom minimum nějakých situací bránění ve hře, takže i to přispívá k tomu, že ty zápasy jsou divácky hodně atraktivní. No, já si myslím, že i Rafael Kandra je hráč, který hraje velice čistě, neblokuje, snaží se hrát opravdu vše, takže myslím si, že dnešní zápas by neměl být pro rozhodčího nějakým těžkým utkáním a měli bychom vidět především kvalitní squash a ne nějaké hádání se a zkoušení získávat nějakých výhod a podobně. A jak můžeme vidět, první set se dostává do své poloviny a Patrik si neustále udržuje minimální náskok, aktuálně vede 5-4. A jak jsme mluvili o tom, že ta hra Patrika Runiho je taková pestrá, parádní zakončení v pravém předním rohu, tak podobně pestrá je hra i Rafaela Kandry. Takže i on určitě má potenciál přispět k tomu, aby to dnešní finále bylo divácky velmi zajímavé. Trošku jsme mluvili o tom, odkud pochází Patrik Runi, a můžeme zmínit, že Rafi Kandra pochází z Bavorska, ale dlouhou dobu už žije a trénuje v Paderbornu, což je centrum nebo místo takového, kde sídlí nejlepší klub v Německu dlouhodobě a řada nejlepších německých hráčů, ať už pochází z různých koutů Německa, se tam stěhuje, tak aby mohli využít těch kvalitních podmínek pro přípravu, a Rafi Kandra už dlouhou dobu taky žije a trénuje v Paderbornu. No, jak jsme tady zaslechli ve squash centru, oba dva hráči jsou poměrně velice vyrovnaní. Aktuálně je Rafi Kandra na 35. místě na světě, nicméně jeho nejlepším žebříčkovým umístěním bylo již 13. místo, což z něj společně s Nicky Millerem, kterého včera vyřadil, činí dva nejvyšší postavené hráče v letošním ročníku. Patrik Runi má svůj best ranking teď, právě v tuto chvíli, a je jim 26. místo. To tě musím opravit trochu. Patrik Runi byl taky už první 20, někdy na začátku roku. A teď z té 20 nějak v průběhu letošního roku vypadnul a určitě, pokud by se mu tady podařilo ten turnaj vyhrát, tak ten bodový příděl do žebříčku by mu pomohl k tomu se zpátky k té 20 přiblížit. Krásný dropshot těsně nalepený na zeď, ke kterému sice Rafi Kandra se dokázal dostat, ale už on dokázal od té zdi odlepit a správně zahrát. Takže Patrik získává vedení 8-4. Patrik je zatím v těch výměnách aktivnější, je více na téčku a Rafi ho drží v zadní části kurtu. Drží pod tlakem a nutí ho přesně k takovýmhle úderům, jaký teď Rafi udělal, to znamená ze zadní části nepřipravený a hned je z toho chyba.
Já navážu na tu moji chybičku, co jsem řekl před chvílí a jak mě Tomáš opravil. Patrik Rooney již byl ve světové 20 na začátku letošního roku, mu patřilo 18. místo, takže opravdu oba dva hráči by měli být velice, velice vyrovnaní. Nicméně v prvním setu od počátku navrh Patrik a v každé výměně nám ukazuje nádherně připravené výměny s krásným zakončením a vypracoval se prvním setbolu. Ty údery od Rafaela Kandry nemají tu přesnost a délku hlavně, jako by měli mít na to, aby dokázal nějak konstantně Patrika dostat pod tlak. Prostě on je po většinu času tím, kdo je v těch zadních rozích, kdo se spíš musí bránit, než by byl tím, kdo vytváří nějaký tlak na svého soupeře. A tomu přesně odpovídá i skóre prvního setu. Teď vidíme jednu z delších výměn. Co dokáží hráči někdy vrátit, je neuvěřitelné a ještě teda, teď už to nestihneme, ale určitě bychom diváky rádi pozvali, aby se třeba příště nebo na nějaké další skočové akci, ať už je to třeba příští ročníček Open nebo mistrovství republiky nebo další významný nějaký turnaj, přišli na skoč podívat naživo, protože naživo ta podívaná je ještě lepší než takhle na obrazovce, která tak trošku ten kurt, ten úhel té kamery, ten kurt trošku zmenšuje a není tak úplně vidět to, jak je z toho středu kurtu daleko do těch jednotlivých rohů nebo hlavně předních rohů a kolik pohybu a jaké úsilí musí hráči vynaložit a to všechno naživo je vidět lépe. Takže příště, kdo budete chtít, přijďte se podívat na skoč naživo. My jsme tady o tom mluvili několikrát, že vlastně ta televizní obrazovka výrazně zkresluje a samozřejmě jsme rádi, že máme dnes plné hlediště a čím víc lidí nás přijde podpořit a podpořit hráče, tím je to samozřejmě lepší. Je tady i spousta příznivců, kteří vidí skvoš na takovéhle úrovni poprvé a ti opravdu nestačí žasnout nad tím, jak dynamický je to sport a jak ti hráči jsou rychlí a co opravdu vrátí. Je mnohdy nepochopitelné. Můžeme využít přestávku k takové krátké pravidlové vsuvce. Ve skvoši na profesionálních turnajích platí, že přestávka mezi sety má vždycky délku 2 minuty. Rozhodčí vždycky po uplynutí 1 minuty upozorní hráče, že jim zbývá ještě 60 vteřin. Další upozornění přijde. Jsme slyšeli zrovna před chvilkou, kdy do začátku dalšího setu zbývá 30 vteřin a následně i 15 vteřin, což by měl být signál pro hráče k návratu na kurt, tak přesně jak vidíme, že Patrik na základě tady toho pokynu se navrací na kurt a hráči by měli po uplynutí těch 2 minut být připraveni k pokračování zápasu. Tady ta vstupka z úst Tomáše je samozřejmě velice věcná, jelikož Tomáš je velice zkušený mezinárodní rozhodčí, který odpískal spoustu nejvýznamnějších akcí ve světovém kalendáři, turnajů, světové série, mistrovství světa a podobně. Takže jeho postřehy co by rozhodčího jsou ty nejfundovanější, které vůbec mohou být. Tak teď máme hned zrovna zajímavou situaci, kde rozhodčí museli posoudit. Patrik Rooney zastavil hru, ale toho bránění tam opravdu nebylo tolik. Rafi Kandra se vyhnul poměrně hodně tomu, nebo dal mu prostor na odehrání toho úderu a tady možná měl Patrik trochu i štěstí, že rozhodčí Roman Švec nechal výměnu opakovat, protože kdyby mu ten let nedal, tak by se nemohl nikdo vůbec divit. Přesně to se taky Kandrovi nelíbilo, který měl
trochu oprávněně pocit, že by ta výměna měla patřit jemu a že to zastavení hry bylo vlastně nebyl k němu důvod. První bod druhého setu se připisuje Kandra. No, uvidíme, jak se Rafael vypořádá s tím tlakem Patrika z první sady. Zdali bude schopen se spod toho tlaku dostat a dostat se víc do výměn, protože pokud by se neustále bránil, to by určitě nebylo to, co od zápasu očekává, s tím do ní šel. Bude muset zpřesnit svoji hru. Nicméně se to dobře říká, na kurtě se to hůř provádí, když soupeř hraje výborně. No, Patrik Runy i tím, jak je vysoký a má velký dosah, tak jeho dostat z toho téčka, z toho prostoru ve středu kurtu je opravdu složitý, protože na spoustu míčů došáhne, dokáže zahrát z voleje. Takže na to, aby člověk jeho z toho prostředka dostal, potřeba opravdu hrát přesně. A teď ten nepřesný úder Kandry do prostředka kurtu, on aby vlastně umožnil Runymu ten úder zahrát, tak se musel hodně ustoupit do té pravé strany a Runy toho využil a tu odkrytou, do té odkryté levé poloviny kurtu bez problémů výměnu zakončil. Nicméně to byla přesně situace, o které jsme mluvili v prvním setu. Spousta hráčů by si v tenhle okamžik řekla o led nebo o stroke. Nicméně Patrik vlastně počkal, až bude mít prostor. Rafaela vytlačil z té pozice a zakončil potom do prázdného kurtu. Tady další parádní jeho výměna, kdy prostě držel Kandru pod tlakem a zakončil krásným volem, dropshotem z vole do pravého předního rohu. Teď mu oplatil stejnou mincí Rafi Kandra, taky tak. Ten svůj dropshot krásně nalepil na zeď a máme zase srovnáno na 2-2. Je vidět, že oba dva hráči nechtějí dělat žádné chyby, snaží se tu výměnu si vypracovat, připravit si pozici. Oproti včerejšímu zápasu Patrika Runyho s Yahyoem Navasanem, tak Yahya je velice útočný hráč a jakmile měl sebe menší příležitost, tak útočil a snažil se tlačit. Samozřejmě z toho pramenila i spousta chyb, které v tom zápase udělal. Parádní výměna, kterou početné obecenstvo odměňuje potleskem. Kandra se ujímá vedení 3-2. No, o Kandrovi je známo, že je velký bojovník a prakticky nevzdá žádné utkání za žádného stavu. Tak je to naopak on, kdo ano. Tlačí Patrika Runyho, ten konečně se z toho tlaku vymanil několika lobby nebo volnějšími údery, kterými získal čas. Teď se mu povedlo ten, sice na první pohled obraný úder nebo takovou volnější lineu do pravého zadního rohu, ale zahrál ji tak přesně nalepenou na zeď, že
mu přinesla zisk bodu a vyrovnání na 3-3. Já jsem zvědavý, velice zvědavý na ten další průběh utkání, protože jak jsme se bavili hned na začátku, Rafi je velice zkušený hráč a myslel jsem si a myslím si to i nadále, že bude pracovat na Patrikovi a na jeho kondici. Byť Patrik je velice fyzicky zdatný, ale ten včerejší zápas určitě v nohách cítí. Další přesný dropshot. A dvouborové vedení Kandry. Přijde mi, že Rafi Kandra se snaží hrát dopředu trošku víc, než by hrál normálně, nebo než normálně hraje. Ano. On tady tu taktiku používá ve chvíli, kdy cítí, že ten soupeř by mohl s tím pohybem mít problémy. Velmi se mu to osvědčilo tady ve čtvrtfinálovém zápase proti dalšímu Angličanovi Declanovi Jamesovi, který se vrací po téměř roční pauze způsobené přetrženou achilovkou. A tady ten turnaj pro něj byl teprve, jestli se nepletu, třetím potom po té roční pauze, takže určitě taková ta zápasová kondice ještě u něj není úplně stoprocentní a právě Rafi v tom průběhu zápasu se snažil při téměř každé příležitosti nádherně ho nutit běhat do předních rohů a tím ho unavit a dařilo se mu to velmi dobře a po hodně vyrovnaném prvním setu ty další dva díky tomu získal poměrně lehčeji. No, připadá mi, že ten průběh je přesně takový, jak teď říká Tomáš. Kandra se opravdu snaží míč držet ve hře a hrát po celém kurtu a snaží se Patrikovi dát co nejvíc zaběhat a v posledních výměnách se mu to teda výborně daří. No, ale ono to proti někomu, kdo je tak šikovný jako Patrik Rooney, může být taková dvousečná zbraň, vy sice toho soupeře můžete trošku unavit tím, že ho nutíte běžet dopředu, ale zase, pokud je někdo tak šikovný jako on, tak a má možnost hrát míček v předním rohu, tak je tam riziko, že dokáže vás z té situace naopak zatlačit a nebo nějak překvapit. A to je, takže musíte tak trošku ne bezhlavě hrát dopředu, opravdu po každý, kdy to jenom jde, ale dobře tu si vybírat ten okamžik, kdy dopředu zahrajete, tak aby se to neotočilo proti vám. Já nevím, jestli jsme tady mluvili o účasti těchto hráčů na našem brněnském turnaji. Patrik Rooney je v Brně poprvé. V loňském roce tady byl Rafi Kandra, který postoupil do semifinále a tam v krásném utkání podlehl Nicky Millerovi. Takže letos si posunul svoji výkonnostní láťku o jeden stupínek a uvidíme, jestli z toho bude pouze finále, nebo jestli bude druhým vítězem našeho turnaje, protože první dva ročníky vyhrál Nicolas Miller ze Švýcarska, který právě včera v duelu s Rafaelem Kandrou vypadl. Šok. Krásně. Rafi Kandra zakončil výměnu v levém předním rohu. Už ten úder předtím stál hodně sil Patrika, aby jednak se k němu dostal, ale hlavně potom, aby se ještě dokázal vyhnout a umožnit Rafinu zahrát ten další úder. Musel ho vlastně celého obíhat a právě toho Rafi využil a díky tomu, že Patrik Rooney byl až za ním, tak zahrál do předního rohu vítězný úder. No, karta se nám proti prvním setu úplně obrátila. Tak jak Patrik v prvním setu Rafaela přetlačoval, měl návrh. A tohle jsme přesně viděli, ano. To, o čem jsem mluvil, že pokud ta hra dopředu není úplně přesná a někdo šikovný, jako je Patrik Rooney, se k tomu míčku dostane včas,
tak přesně hrozí to, co se stalo tady, odkrytá pravá polovina kurtu a jednoduchý vítězný úder. Míček do autu, snížení skóre na 7-9. Trošku se nám ta koncovka druhého setu dramatizuje. Což je z hlediska diváckého dobře, ale parádní vítězný dropshot. Spíš ze zadní části kurtu. A vedení Kandry 10-7 a 3 gameboly. Těžká výměna a skvělé zakončení od Patrika. Včera tady o tom mluvil Roman Švec. Patrik umí skvěle schovávat své údery, pošle hráče na jinou stranu kurtu a úder zaholduje, podrží ho a přesně to teď předvedl. Rafael odešel úplně někam jinam. A máme sníženo na 80 a druhý setboj pro Rafiho. Velmi těžká výměna pro Rafiho Kandru, který ho stává hodně sil. A snížení na rozdíl jednoho bodu, ale pořád ještě gameball pro německého hráče. Ten se snažil další výměnu hned z podání zaútočit. Se mu úplně nepodařilo. No, jak jsme mluvili o tom, že se snaží Patrika trošku zatavit a unavit, tak teď to vypadá přesně naopak. Teď toho má plné zuby. Ohoj. Skoro si trochu tvrdit, že měl teďka Rafael víc štěstí než rozumu, protože ten míč by neměl. A průběh poslední tří výměn mu vůbec nenahrával v tom, aby se dotáhl do vítězného konce, nicméně chyba Patrika mu pomohla a po 15 minutách získává druhý set a je vyrovnáno na 1-1. Já myslím, že diváci tady v tentu Victoria se vůbec nezlobí, že určitě uvidí víc než jenom 3 sety v dnešním finálovém zápase. No, my jsme byli takový trošičku zklamaní ve čtvrtfinálových zápasech v mužském pavouku, kdy vlastně všechny zápasy byly poměrně jednoznačné a rychlé. Nicméně nám to zase vynahradili ženy, které ze 4 čtvrtfinálových utkání hrály 3 dokonce na 5 setů, takže... No, není to moc obvyklé, aby na turnaji takovéhle úrovně všechny 4 čtvrtfinálové zápasy byly 3-0 a ještě i poměrně jednoznačně. Ve stejném duchu vlastně bylo i to první semifinále, kde teda díky trochu zdravotní indispozici Nickyho Millera ten zápas taky byl 3-0, ale myslím, že to druhé semifinále tohle to tady divákům vynahradilo dostatečně. No a věřme tomu, že tomu tak bude i ve finálovém utkání a uvidíme drama s krásnou koncovkou. Teď je to 1-1 na sety a jsem zvědavý, kdo se ujme aktivity a kdo bude ten, který se přiblíží. Bude to zajímavé, protože Kandra většinu toho druhého setu měl navrch, ale v těch posledních výměnách se ta situace trochu otočila.
nakonec měl i trochu kliku, že ten set vyhrál, tak uvidíme, jak hráči přistoupí k tomu dalšímu setu, určitě pro Patrika Rooneyho, kterýmu se ten set úplně nevydařil, i bude velkým povzbuzením to, jak se mu povedlo odehrát ty poslední výměny, kde až na tu pro něj osudovou chybu v poslední výměně hrál výborně a pokud by takhle pokračoval, tak by to pro německého hráče bylo velmi složité. Začal nám třetí set. Zrovna jsem měl na jazyku, že bude trošku opatrnější začátek, ale Patrik udělal chybu. Přišla taková trochu jednoduchá chyba, kde Ček křížem byl příliš vysoký do outu. Dokázal Kandera zahrát jinam než sám na sebe, který nebyl za ním připravený, nemohl úder odehrát, aniž by neohrozil nebo nezranil svého soupeře, proto zastavil a bod je jeho. Teď se Rafi Kandera ptá ještě rozhodčího, jestli si je jistý, že ten míček Rooneyho byl dobrý, ale ten on to potvrdil a i z našeho pohledu vypadal, že byl dobrý. Tohle z toho ve skoči taky vidíme poměrně často, že hráči po nějakém takovém těsném míčku, který třeba je blízko u autové čáry nebo těsně nad tinem, tak se rozhodčího ptají, jestli si je skutečně jistý, protože taky se mohlo stát, že ten rozhodčí si úplně jistý není a ve chvíli, kdy si právě jistý není, tak se ta výměna může opakovat. No, třetí set je zatím ve znamení chyb. Oba dva hráči udělali už každý dvě chyby. Uvidíme, jestli výměny rozehrají více a připraví si pozice. Zatím se jim to moc nedaří. Teď se Patrik Rooney taky ptal rozhodčího Romana Švece na důvod, kvůli kterému nechal tu výměnu opakovat. A jeho odpověď byla, že to bylo proto, že ještě k tomu míčku měl poměrně daleko, nebyl úplně u něj, protože kdyby byl úplně u něj blíž a k tomu brání tam takhle podobně došlo, tak by to mohl být i strok pro něj a bod pro něj, ale takhle se výměna jenom opakovala. Teď Kandera krásným crossvolejem zakončil svoji výměnu a srovnává na 3-3. Já když už jsme tady u akcí pořádaných nebo u mezinárodního turnaje pořádaného tady v Brně, tak využiju toho, že tady mám vedle sebe Tomáše Forstera, který je hlavním pořadatelem a organizátorem juniorského turnaje Czech Junior Open, který je vlastně součástí evropské juniorské túry a který Česká asociace squashe pořádá každoročně. Tenhle turnaj je zařazen do super série, to znamená nejvyšší kategorie juniorských turnajů. Teď je trochu opravím, protože Evropská federace od letošní sezóny malinko přejmenovala vlastně tu strukturu těch juniorských turnajů svého juniorského okruhu a místo super série, Grand Prix a Junior Open se nově ty turnaje tak trochu po vzoru právě tady elitních profesionálních turnajů rozdělují na zlaté, stříbrné a bronzové, takže my už nejsme super série, ale jsme zlatý turnaj. A já se omlouvám, já už jsem trošku z juniorského skvoše vypadl, takže nicméně tenhle turnaj bude probíhat v Praze v lednu roku 2024.
to znamená za zhruba 3 měsíce a účastní se pravidelně přes 300 hráčů z celého světa, to znamená akce svým významem veliká a už má opravdu velký věhlas v celé Evropě a hráči sem velice rádi jezdí a velice, velice často se do Brna vracejí všechny reprezentace, jak evropské, tak jak jsem říkal, i světové. Do Brna. Do Brna, já jsem řekl do Brna. A tak to byla myšlenka možná. Přádí otce myšlenky. Ano, že bychom přesunuli turnaj do Brna. Ne, ne. Samozřejmě jsem myslel do Prahy. A tak zase dobrá reklama na náš klub a třeba na tenhle turnaj. Je to tak, teď vlastně jsme v období, kdy se nám už začínají scházet přihlášky na ten další lednový ročník. Z okolností před chvílí jsem odpovídal na e-mail a potvrzoval jsem přihlášku rakouského týmu. Pojďme zpátky k finálovému utkání. Ve třetím setu zatím je o něco lepší Patrik Rooney, který vede poměrem 7-5. Nicméně utkání je stále velice vyrovnané. Teď můžeme sledovat jednu z delších výměn, kdy si opravdu oba dva hráči snaží připravit tu správnou pozici. Oni oba dva moc dobře vědí, že to je hodně důležitá výměna, protože v třetím setu je velký rozdíl mezi tím, jestli to bude 8-5 po téhle výměně, nebo jestli to bude 7-6. Dva mají plné zuby a hlavně na Rafiku Kandrovi je vidět, že už je ta výměna opravdu bolela a slyšíte reakci brněnského publika. Po takovéhle výměně se vždycky hráči modlí, aby ten potlesk diváků trval co nejdéle a ten doba na odpočinek byla co největší. No, skoro si troufnu tvrdit, že to s Rafikem Kandrou nevypadá úplně nejlépe. Působí opravdu unaveně a Patrik přidává další bod a už vede o 4 body 9-5. No a další chyba Rafaela. A je z toho 500 bolů pro Patrika Rooneyho. A je to přesně, jak říkal Tomáš. 7-5, důležitá výměna a během chvilky to bylo 10-5, teď se ještě Kandrovi podařilo snížit, ale už to bude mít velice těžké. A je to tady, třetí set získává pro sebe Patrik Rooney a ujímá se vedení 2-1 na sety. A tím pádem má o poznání blíž k turnajovému titulu. Utkání trvá zatím 40 minut, což je na téhle úrovni standardní doba na 3 sety. Zápasy tady těchto hráčů, pokud mají více jak 3 sety, tak většinou bývají kolem hodiny až hodiny a půl.
a i dnešní utkání, pokud by se nám protáhlo na 500, se tomhle času určitě bude blížit. No, vidíme i na těch časech jednotlivých setů, že tenhle ten třetí byl nejkratší a je to právě díky tomu, že na Rafim Kandrovi začíná být trošku znát únava a proto ty výměny byly malinko kratší než v tom průběhu předchozím. A se trval v uvozovkách pouze 10 minut. Tady na grafice krásně vidíme, jak se Patrikovi vlastně třikrát v tom setu podařila série tří bodů v řadě uhrát. A na to Kandra nedokázal úplně odpovědět. Teď jsme se tady otočili a viděli jsme, jak rozhodčí Roman Švec opustil své místo na tribuně, ze kterého rozhoduje utkání a odešel za hráči. Může to znamenat, že jeden z hráčů má nějaký zdravotní problém a požádal ho právě o přestávku z důvodu zranění, ale ještě počkáme, protože Roman se určitě vrátí na své místo a tady všem divákům sdělí, co se děje a jaký bude další postup. Ve zkouši obecně platí, že pokud hráč utrpí zranění, ke kterému nedošlo po nějaké kolizi se soupeřem. Kandra má krvácové zranění, samozaviněné. A Kandra má od momentu začátku přetrvání 5 minut na to, aby se a teď jsme to slyšeli od Romana Švece. Jedná se o krvácení Rafaela Kandry, který má odřené koleno a podle pravidel má 5 minut na to, aby krvácení zastavil, zalepil, zavázal, zakryl a mohl dál pokračovat ve hře. Takže možná pro něj tak trochu štěstí, že ve chvíli, kdy vypadal unaveně a začalo to vypadat, že mu dochází síly, tak teď místo té standardní dvouminutové přestávky, ta přestávka může být až pětiminutová. Samozřejmě, když bude připravený dřív, a tak podaří se mu to zranění zakrýt, nebo spíš tady zdravotníkovi místnímu mu to zranění zakrýt dříve, tak možná bude schopen pokračovat dříve, ale může mu to trvat až těch 5 minut. Pokud by to do těch 5 minut nestihl, tak má bohužel smůlu, protože podle pravidel by v takovém případě teoreticky mohl vzdát set a využít přestávky mezi setama, což ale ve chvíli, kdy prohráváte 2-1, není úplně možné. No, squashová pravidla jsou v těchto těch případech velice striktní a velice dbají na to, aby hráči nemohli nějak zneužívat časové prodlevy, natahovat zápasy a tak dále. Tam právě a ještě vlastně došlo i k tomu, před několika lety se i tady to pravidlo o krvácení malinko upravilo a právě v tom smyslu, že byly stanoveny časové limity ve chvíli, kdy si ten hráč to krvácení způsobil sám, tak jak tady pravděpodobně při nějakém výpadu to koleno prostě zavadilo podlahu a odřelo se. Tak i v těchto případech v minulosti platilo, že jakmile bylo krvácení, ať už si ho hráč způsobil sám, nebo to bylo po nějaké kolizi se soupeřem, tak měl neomezený čas, protože ne všechna krvácející zranění jsou stejná, některá jsou taková, jako je koleno, snadno zavázatelná, snadno to krvácení zastavíte, ale občas se stane, že k tomu zranění může dojít třeba na obočí, kde už to není tak úplně jednoduché, nebo na nějaké může to být na prstu třeba hrací ruky, kde je složitý pro toho hráče to nějakým způsobem zalepit a ovázat tak, nebo zastavit to krvácení tak, aby mu to potom to ošetření nějak nebránilo ve hře a aby to nějak neznemožnilo prostě dobře držet raketu a mít v ní dobře cit. Takže z tohohle důvodu v minulosti tam ten žádný limit nebyl a právě i na elitních turnajích světových jsme často viděli dlouhé přestávky i kvůli
úplně malinkému škrábnutí, když to přeženu, tak ta poslední změna pravidlová právě jednak stanovila pro takovýhle případy nějaký limit, pro tenhle ten konkrétně 5 minut. A ještě další věc tam byla změněna, a to ta, že pokud by se jednalo o nějaké jenom malinké škrábnutí, kde ta krev je sice vidět, ale jak bych to řekl, vlastně neteče, nebo není možný, že ta krev z toho zranění může třeba se dostat na kurt, nebo na toho soupeře, nebo i na toho hráče nějak, že by mu tekla po jeho těle, tak pokud je to tahle ta situace, tak to není považováno za krvácivý zranění a hráč musí pokračovat ve hře, ale to teda nebyl tenhle případ a už vidíme, že Rafael Kandra je zpátky na kurtě s kolenem ovázaným tak, aby ta odřenina byla prostě zakrytá a nemohla mu dál krvácet. No, tohle je bezkoší zvláštní, třeba s ohledem na to, když si uvědomíme, že dnes probíhalo mistrovství světa v rugby, kde hráči pobíhají zakrvavení od hlavy k patě. Skoro se dá říct, že krev z nich stříká. To si teď nejsem úplně jistý rugbyovými pravidly, ale skoro bych myslel, že v nějakých takových jako evidentně krvácejících situacích budou mít taky nějaký pravidlo říkající, že ten hráč musí být ošetřen, nebo já mám pocit, že tam může být jako na chvíli vystřídán, než ho ošetří a pak se může vrátit do hry. Tak uvidíme, jestli o trošku delší přestávka byla dostatečnou dobou na odpočinek pro Kandru a tady se nám bude výměna opakovat, Patrik Rooney zastavil hru, ale podle rozhodčího měl tak akorát místo na to, aby ten svůj úder odehrál, takže Kandra stále vede 1-0. A 2 nebo 3 už dokonce, to je 4 dropshoty za sebou od Rafio Kandry. A až ten poslední nedokázal Patrik zahrát přesně a do odkrytého pravého zadního rohu Rafi snadno získává druhý bod. Tam bylo krásně vidět, jak se Patrik brání na ty svoje obrané údery, se snaží lepit na boční stěnu, aby tam Kandra neměl žádný prostor k tomu, aby ten úder zahrál. Nicméně no tam na to čtvrté už se mu to nepodařilo a proto se odkryl pro Rafaela celý kurt. Tam asi lepší variantou by bylo zkusit zahrát lob a z toho míček prostě z tohohle toho prostoru dostat pryč, tak jak se o to snažil teď právě v té výměně další. Bohužel ten lob nebyl přesný, zahrál tak trochu sám na sebe a vlastně tu výměnu trochu vzdal, nebo měl pocit, že Rafi Kandra má dostat strouk od rozhodčího, takže tak trochu, nebo myslel si, že se zastaví a dostane strouk od rozhodčího, takže vlastně tu výměnu tak trošku vypustil. Trošku se štěstím vyšel Rafimu dropshot úplně ze zadního rohu. Úplně od něj nejsme na takovéhle údery zvyklí. A teďko stejnou mincí mu naprosto oplatil Patrik. A má z toho kerbo. Slyšeli jsme tu nespokojenou reakci Patrika Rooneyho, který pravděpodobně tuší, že fyzicky má trošičku navrch nad Rafim Kandrou, ale prostě musí se vyvarovat lehkých chyb, kdy mu body sám daruje, protože ten si určitě jich spoustu umí sám uhrát, jako jsme viděli teď. A pokud
ten život ulehčíte tím, že mu některé další darujete sami, no tak to je vždycky ve skoši složitější, protože o tolik víc potom bodů musíte vyhrát vy sami a to není nikdy jednoduché. Nicméně to vypadá, že Kandrovi ta další přestávka prospěla, protože na konci třetí sady moc dobře nevypadal, ale tak ono, se to rozehrál výborně. Tak ono už mu nic jiného nezbývalo, pokud by nevyhrál tenhle ten čtvrtý set, tak by bylo po zápase, takže on určitě veškerý zmobilizoval zbytky sil a snaží se i vlastně přesvědčit Rooneyho, že na tom zase ještě špatně fyzicky není. Vidíme, jak Kandra se snaží do různých rohů kurtu ten míček umístěvat a tlačit Patrika Rooneyho. Bylo krásně vidět, jak zahrá jeden míček dopředu, hned příjem podání, další míček do pravého předního rohu, další hned do levého zadního rohu, což je ta nejdelší vzdálenost, kterou na kurtě můžete soupeře nutit běžet. Připadá mi to, že se snaží ty výměny co nejvíc zkracovat, aby nezůstával v dlouhých výměnách a nestával to moc fyzických sil a to se mu teda velice daří. No. Teda si myslím, že to není úplně tak styl jeho hry, tak jak jsme se bavili na začátku. Je to spíš hráč, který nespěchá, je trpělivý, výměny si připravuje, ale teď opravdu se snaží ty výměny co nejvíce zkracovat. No, je to trošku za cenu vyššího rizika, ale zatím se mu to daří v tomhle tom setu. Teď se výměna opakuje. Vlastně opakovala se z důvodu toho, že k tomu bránění tak trochu přispěli oba dva hráči, takže to byl ten důvod. Dali pěkný kill, backendový kill z voleje. Přináší čtvrtý bod Patriku Rooneymu. Vedení 8-4 stále patří Němci Kandrovi. Nicméně si stále troufnu tvrdit, že Kandra vypadá velice unaveně. Ten pohyb není takový, jak ho známe. Uvidíme, jestli dokáže čtvrtou sadu vytáhnout do vítězného konce. Zase výměna, která ho stojí síly. Patrik to velice dobře ví a dává mu jeden kurz za druhým. Drží ho v té výměně. Teď se z toho tlaku konečně dostal a naopak měl šanci zatlačit sám. O což se také hned pokusil. Úplně mu to nevyšlo. No. A lob nedokázal zkontrolovat, uletěl mu do autu. No, teď to bude zajímavé sledovat, jak bude Kandra vypadat a co bude produkovat v další výměně. Protože tu předchozí určitě cítí. To rozhodně. Ale jako líbilo se mi tady jeho zkušenost, která spousta hráčů by se snažila tu pauzu třeba nějak trošku prodlužovat nebo nějak získat nějakou malinko časovou výhodu na svou stranu, ale on v podstatě okamžitě byl připravený pokračovat ve hře a tím vlastně tu svoji únavu, kterou 100% musel cítit, tak ji nedal úplně zjevně nějak najevo. A teď měl Kandra pocit, že mu Rooney bránil v tom dostat se k tomu úderu.
rozhodčí mu ten opakování mění nepovolil, že měl pocit, že asi nevyvinul dostatečné úsilí, nebo měl pocit, že ten míček by stejně asi neměl. Takže šestý bod pro Runiho. A sledujeme další velice důležitou výměnu, protože stejně jak říkal Tomáš v minulosti, je velký rozdíl, jestli to bude 9-6 nebo 8-7. No, teď se Kandrovi povedl parádní delšel do Niku, což je ta spojnice podlahy a boční stěny. A je vidět, že i publikum tlačí Kandru k tomu, aby zápas ještě zdramatizoval. Čtvrtou sadu získal pro sebe a všichni chtějí vidět rozhodující pátý set. No, já jsem ještě chtěl říct, že vlastně i ve včerejším semifinále Patrik Runi tam prohrával 2-1 a v tom čtvrtém a pátém setu na jeho soupeřovi Jahjovi El Navasánovi Navasánem bylo znát trochu taky únava a on to moc dobře viděl a snažil se ho dál prostě tlačit, nějak neriskovat a byť tam byly takové momenty, kdy to vypadalo, že si je toho až moc dobře vědom, že má navrch v těch výměnách, ale zbytečně několik výměn jejich zakončení uspěchal a udělal chybu a tím pořád držel toho soupeře nedostřel, ale nakonec teda se mu podařilo i čtvrtý i pátý set oba dva vyhrát. Myslím, že poměrem 11-7, ale tady vidíme, že poměrem 11-6 získává čtvrtý set Rafael Kandra a můžeme se těšit na rozhodující pátý set. A doba zápasu už se nám začíná blížit 1 hodině. Teď si uvidíme grafiku, která nám to řekne přesně 57 minut. Ne, to je vždycky dobře pro turnaj, když finálový zápas je dramatický, divácky zajímavý. Takže já myslím, že jsou všichni mohou být dneska spokojeni. My jsme tady včera s Romanem Švecem mluvili o tom, o té kategorii toho turnaje. Máme takové trošku vždycky dilema při tom pořádání. Vlastně čím vyšší a vyšší kategorie turnaje a lepší, tím lepší hráči do Brna přijedou. Nicméně na druhé straně zase tím složitější to mají naši reprezentanti, kteří potom mají velice složitou pozici k tomu, aby postupovali do dalších kol turnaje. Ale pokud vidíme potom takovýhle skvoš, to je opravdu světové špičky, tak asi to stojí za to přivést tyto hráče do České republiky a vidět je na našich kurtech. Můžeme trochu zmínit to, jak se dařilo českým hráčům v průběhu turnaje. Do turnaje nastoupilo 5 našich reprezentantů, do druhého kola se probojovali 2 z nich, ale tam už pro oba dva turnaj skončil. Jakub Solnický prohrál právě tady s jedním z dnešních finalistů, Patrikem Runim, a Viktor Birtus, teď z hlavy úplně si nejsem jistý, s kým prohrál Vicky Birtus. S Lukasem Sermem prohrál. A stejně jako jsme měli 2 mužské zástupce ve druhém kole turnaje, tak stejně na tom byly i ženy, kde z 5 účastnic, nebo ze 4, teď si nejsem jistý. Z pěti taky 2 hrály druhé kolo. A to tam měla díky svému nasazení a žebříčkovému postavení volno v prvním kole, takže ta byla v druhém kole automaticky a Míša Čepová vyhrála svůj zápas v prvním kole, ale taky pro obě dvě bylo druhé kolo konečnou. Můžeme ještě zmínit, že pro Aničku Serm to byl
vlastně první turnaj po návratu po mateřské pauze, takže asi jsme nemohli čekat nějaké výkony na stejné úrovni, jako jsme u ní byli zvyklí před tou více než roční pauzou herní, ale určitě s každým dalším turnajem a s další dobou, kdy Anička už se může věnovat přípravě z košové, se ta její výkonnost bude zlepšovat a rychle se vrátí tam, kde byla předtím, kdy byla hráčkou první světové 50. Jo, to jsme zapomněli, Kája Šrámková postoupila taky, takže jsme měli tři zástupkyně ve druhém kole. Která postoupila do druhého kola a Riana Alexová, tomu nebyla daleko. A byla na ní vidět, nebo na obou dvou byla vidět ještě taková ta mladická nervozita. No a ještě... A zkušenosti prostě nemá, trošku se jim rozklepali kolena, Kája to nakonec zvládla. Riana svůj zápas prohrála poměrem 3-1, ale obě dvě... A můžeme vlastně doplnit ještě, že ještě loni juniorka Tamara Holzbauerová, která právě z té juniorské kategorie letos poprvé už je mezi dospělými, tak i ona předvedla velmi dobrý výkon v prvním kole a prohrála 11-9 v pátém setu nejtěsnějším možným rozdílem s Polkou Sofií Zdražewskou, která byla největším překvapením tady našeho turnaje a která nakonec postoupila až do semifinále. Vidíme, že i Kandrovi se podařilo získat první bod v závěrečném setu a snižuje vedení Patrika Runyho na 1-4. Ale tohle mi přijde, že ta hra dopředu v jeho pojetí už je z pozic, které nejsou proto vůbec ideální, proto ten míček v předním rohu nemá prostě dostatečnou kvalitu často a... Ale to je voda na mlýn Patrikovi Runymu. No vypadá to tak, že přesně to, co Tomáš říkal na konci čtvrtého setu, že Patrik si je velice dobře vědomý své fyzické převahy, tak možná i ten čtvrtý set částečně obětoval tomu, nebo jeho koncovku, že prostě Kandru držel pod tlakem ve výměnách. Ten i přesto, že se snažil zakončovat, tak prostě to na něm zanechalo své stopy a teď se zdá, že ten pátý set má Patrik pod kontrolou. No, víme, že Rafi Kandra se z těch předchozích výměn tak trochu poučil, teď už to není z jeho strany zdaleka takové bezhlavé útočení z každé možné pozice, naopak zahrál, troufnu si říct, nejvíc úderů dozadu za jednu výměnu v celém zápase, aniž by hrál dopředu, ale parádní dropshot od Patrika Runyho výměnu zakončuje a i na tom způsobu, jak k tomu míčku Rafi Kandra, přesně tak. Chtěl jsem říct šel a on opravdu ano, šel, místo aby běžel, tak vypovídá hodně o jeho fyzickém rozpoložení aktuálním. No, teď bude zkoušet, podle mě. Teď měl trochu i štěstí, teď zahrál bouz do Niku, který je takový riskantní úder, prostě buď a nebo. Troufnu si tvrdit, že pokud by se mu o kousek nepovedl a ten míček malinko odskočil, tak Patrik Runy tam byl brzo včas a hned by tu situaci zase využil ve svůj prospěch, ale Rafi ten úder zahrál parádně a snížil na 2-6. Nicméně na jeho pohybu je vidět, že toho má plné zuby. A teď i díky tomu, že moc dobře ví, že ten jeho pohyb už není ideální a hlavně nedokáže potom reagovat dostatečně včas na údery Patrika Runyho z přední části kurtu, tak i z toho důvodu teď tu svoji taktiku změnil a naopak se snaží spíš hrát ty míčky dozadu právě proto, aby nedal možnost Runymu. A teď sice ten
míček od Runyho byl vysoký, ale Kandra by na něj asi dosáhl a Runy vlastně byl přímo před ním, takže by ho mohl zasáhnout při úderu na přední stěnu, proto bod pro Kandru. Ale můžeme vidět, že Kandra se snaží, jakmile to jen trochu jde, zakončovat a třeba tahle výměna by, pokud by byl fit a fyzicky čerstvý, tak by rozhodně by ten míč vybral. Už je na něm opravdu vidět veliká únava a myslím si, že utkání začíná být rozhodnuté. Ale pokud hrajete proti někomu takhle zkušenému, jako je Rafik Andra, tak nemůžete si ani za tohohle stavu myslet, že už to máte v kapse, aniž byste i v těch zbývajících bodech pořád neprodukovali kvalitní squash. Vypadá to, že Patrik Runy si je toho moc dobře vědom, nesnaží se ten konec zápasu nějak urychlit a vyhrát co nejrychleji, protože to by mohlo způsobit nějaké chyby a mohl by díky tomu ještě dostat svého soupeře zpátky do hry. No, nicméně chybička přišla. Se lob skončil v autu a je sníženo na 4-8. Patrik se neustále snaží držet Rafie pod tlakem, vodí ho zleva doprava. A jak říká Tomáš, že měl si velice dobře vědom toho, že to nesmí uspěchat, musí si to připravit a držet svého soupeře neustále pod tlakem a ve značné únavě. Tady by právě bylo chybou snažit se ty výměny zakončovat, hrát vítězné údery. Místo toho je lepší prostě udržovat ten konstantní tlak, protože pokud se vám to daří a ten soupeř už trošku má méně sil, tak ty body z toho tlaku dřív nebo později přijdou a aniž byste museli hrát nějaké údery riskantní, které by mohly přinést chybu a levný bod soupeřovi. Ale Kandra se nevzdává a snaží se stále bojovat. On je bojovník, on se určitě nezdá, on i v těch zbývajících výměnách to určitě nebude chtít svému soupeřovi dát zadarmo, nebo zadarmo už vůbec ne, ale ani levně. No já už jsem to říkal na začátku, že to prostě Patrik si to musí uhrát a nedostane od něj nic zdarma, jak říká Tomáš. No, další bod. Prostě pokud se Kandrovi budou dařit tyhle ty údery hrát takhle přesně, jako jsme viděli teď v té předchozí výměně v jednom předním rohu a teďko v tom druhém, tak má samozřejmě šanci. Ale bude to mít stejně hodně těžký. Slyšeli, jaké úsilí musí Rafik Andra vynakládat k tomu, aby udržel se ve výměně a nakonec ani tomu nebylo nic platné. A oceňují to i diváci v publiku. Končí na zemi, takže i díky tomu pro sebe vybojoval chviličku na oddych, která je potřeba, protože je potřeba kurt vytřít tak, aby to místo, kde on na kurtě ležel, aby neklouzalo a nemohlo tam dojít ke zranění některého z hráčů. Nicméně ani tomu nepomohlo a Patrik se propracoval ke 4 matchballům a je velice, velice blízko k titulu z turnaje PSA Czech Open 2023. A je to tady. Vítězem turnaje se stává Patrik Runy z Anglie.
po vítězství 3-2 na seti. A my jen můžeme dodat, že se jedná o největší titul v jeho dosavadní kariéře a ten bodový zisk tady z toho turnaje určitě mu pomůže v tom, aby se posunul blíže k tomu svému žebříčkovému maximum, které bylo v první 20. Je, gratulujeme Patriku Runimu, děkujeme obou hráčům za parádní podívanou, která trvala 70 minut. A pokud budete chtít, můžete chvilku vydržet ještě u obrazovky a na kurtě bude brzo připravené vyhlášení vítězů. A my se s vámi pomalu rozloučíme, děkujeme, že jste sledovali squash. Zveme vás i ke sledování squashe příště, nejen na obrazovkách nebo nejen v České televizi, ale přijďte se podívat na squash i naživo, a nebo si přijďte squash sami zahrát, protože je to skvělá hra. Tak ještě jednou děkujeme za pozornost a těšíme se zase při dalších squashových akcích. Nashledanou. Já také, mějte se, nashledanou. Let's just
letošního ročníku vítězkou Czech Open se stává Maja Ale z Egypta. Thank you.
i letos je